Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Pauli a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opusťte prostory. Jsi rozenej závodník, Tome. Neviděl jsi někdy Paulího, vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanolo jsem v životě neviděl. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, já jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby tenhle den šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Ty jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Přecepněním nás začnou vyhánět, ale normálně je ignoruj. Tahle party jen tak neskončí. Jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? No tady je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo. Díky, Lukasi. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, jsi měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak jsi v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci drželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdan asi pomalu skončil. Kráva dělá bu a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no.
Tak fajn. Tak po, čampion.